Tajnosti kolem přípravy státního rozpočtu na příští rok ministerstvo financí sice poslalo první návrh ostatním rezortům, ale zveřejňovat ho teď nebude. Ministři ho chtějí probrat nejdříve mezi sebou. Opozici se to nelíbí a tvrdí, že u nejdůležitějšího zákona musí být transparentnost od začátku do konce. Kritika zazněla i v dnešní partii Plus. Změny zavedených pořádků místo obvyklého letního handrkování o miliardy je letos na ministerstvu financí ticho. Ministři Fialovy vlády takový postup hájí. V žádném případě ne netransparentnost, ale naopak budou probíhat a probíhají jednání o tom, jak bude vypadat finální podoba rozpočtu. Martin Kupka hezky mluví, ale vlastně obhajuje neobhajitelné. Hm. Tohle je nejdůležitější zákon roku. Tohle to jsou peníze daňových poplatníků. Tady ta transparentnost musí být od začátku do konce. Plán ministra financí Zbyňka Stanjury je takový, že jednotlivá ministerstva teď mají čas do konce července se k návrhu rozpočtu vyjádřit. Finální návrh chce minister zveřejnit do konce srpna a potom ho prý na vládu. Opozice tvrdí, že zvyklosti se mají dodržovat. Podle vlády ale PR divadlo z doby minulých kabinetů nikomu chybět nebude. U toho státního rozpočtu se ty věci prostě netají. A ten celý proces můžete sledovat vlastně od začátku až do konce je otevřený. To je včetně těch debat s jednotlivými ministry. Co je transparentního na tom, když se na červeném koberci ministerstva financí střídali jednotliví ministři a vypadalo to tak, že Alena Šilerová jednomu dala, jednomu dala méně, jednomu dala více. Všichni věděli, ten ministr si něčeho dosáhl, ale takhle se, přece ale se přece nemá tvořit ale, státní rozpočet. Ale to se dělala... to přece není perské tržiště, Je jako rozpočet, tak aby byl ale to opravdu bylo, to bylo odpovědný. z 90. Tak, let. Ale právě proto pokládám za uh, dobré, že se to mění. Podle rozpočtové strategie zveřejněné v dubnu by příští rok měl rozpočtový schodek klesnout na 235 miliard korun. Zbyněk Zikmund, CNN Prima News.